Číny. Dneska je od Blue Orange. Kdo nezná Blue Orange, ale zná názvy některých her, je to třeba Dr. Heureka, Brix, Klauniáda, Veselý kurník, Tušňáci a tak dále. Od Blue Orange chystáme spoustu dalších novinek na tento rok a to by měl být nějaký produkční vzorky, takže se mrkneme, co nám dorazilo. Takže máme tady Šnečí závody. Dětskou závodní hru se šnekama. A ještě jednou pro jistotu. Ještě další věci k tomu. Kohoutí námluvy s luxusním slovenským názvem Keca Kohout dvorí. To je fakt dost dobrý. Zdravíme do ihriska Peťa Černáka, který nám to poradil, vymyslel ten slovenský název. Já mluvím ještě jednou. Kvízu, což je taková dublovina, to si ukážeme v nějakém dalším videu potom. Kvízu ještě jednou. Tak to je honba za pokladem pro rumunský Blackfire, to je rumunská verze a tady, jestli se nepletu, tak by mohla být česká a je to tak. A to je další taková dublovina, řekněme, taky si ukážeme v nějakém dalším videu. Tak teď vše zatím a uvidíme se u dalšího videa. Čau.